Frank Facher, modrý Kevin Volbert, no a s červenou přilbou drželi čeští fanoušci palce Matěji Kůsovi. A Matěj Kůs odstartoval také velice dobře, sice se před něj dostal Kevin Volbert, no a trošičku se tam vzpínal i motocyklu Artjomu Lagutovi, jedoucímu s bílou přilbou. Ten se ještě přehnal před českého závodníka a Matěj Kůs, který zpočátku jezdil na pomezí prvního a druhého místa, se propadl až na 4. příčku. Tady vidíme ty velké rozdíly mezi jednotlivými jezdci a zaváhání Artjoma Laguty. Artjom Laguta takto havaroval, jelikož to bylo v poslední zatáčce, tak všichni projeli cílem. Výsledky této jízdy byly jasné, tak jak nám ukazuje grafika. Vyhrál Kevin Volbert, druhý byl Frank Facher a třetí Matěj Kůs. Měl jsem nehezky vypadající pád. Stále mi ještě z toho není moc dobře. Točí se mi hlava a je mi celkově špatně. Ani motocykl není v dobrém stavu. Vlastně jsem upadl kvůli technické závadě. S dnešním závodem je konec a podle toho, jak se cítím, nebudu startovat ani v zítřejším závodě o zlatou přilbu. Je to škoda, ale v takovém stavu se dál závodit nedá.